Čauče, je neděle. Já musím vždycky trošku tancovat. Takže většinou mě znáte od Instagramu, ale já jsem musela dělat právě jako teďkon vlog, protože na Instagram máte jenom minuta a jak budu mluvit, tak to bude asi nějak jako 3 minuty. Takže všichni vědí, že mama Vicky je total crazy. Totally crazy. You know my life. Budu mluvit o ty kontaktní čočky. Více než 50, nekecám, z vás jste mě ptali, prostě odkud jsem to kupovala. A pak jsem říkala, aha, nejsem jediná, která prostě hledá dobré kontaktní čočky, barevné. Když jsem žila v Brazílii, já jsem používala značku, která se jmenuje Solotica, a máte určitě na trhu více jako značky, ale prosím vás, tady v Čechách jako sehnat dobré barevné kontaktní čočky, aby to vypadalo umělý, že jdete na nějaký casting, na nějaký prostě jako mega pornofilm, je tak těžko. Tady něco chybí. Takže ta značka se jmenuje Solotica, ten styl, který jsem kupovala, se jmenuje Hydrocore a barvu, co používám, je Quartz. V lince tady dole, tam vlastně uvidíte, budou 2 linky. Ta jedna je vlastně pro ty, kteří mají dioptrie a ta druhá, jestli nemáte. A k tomu vlastně tam je informací, jakou máte typ pleť, jaké máte barvy očí, jaké máte barvu vlasy a podle toho vám doporučuji prostě ty kontaktní čočky. Takže jdeme na to. Prosím vás, a když to dostanete, dejte si pozor, protože to přijde v takových ampulcích a vy si budete myslet, že to tam není, protože girl, it is like průhledný. Úplně hello, where are you? Ale věřte mi, je to tam. It is there. Je to tam. Takže nebojte se, ale jenom pozor, když to se budete snažit z toho jako vyndat, sundat. Čeština! Jdeme na to, prosím vás, já jsem úplně slepá, já jsem úplně krtek. So, barva, co já jsem kupovala, se jmenuje Quartz a je skvělá. Je úplně fantastická. Sice můj táta říká, že vypadám jako upír, ale jeho názor. Vidíte? Fantasticky. Mně přijde, že ta barva mě jako sluší. A já jsem říkala, že možná bych vybrala ještě ta druhá barva, která prostě bych pak jako chtěla. Se jmenuje Mel, ale pak doporučovali, že jelikož já jsem prostě jakože tmavší a mám jakože světlejší vlasy, takže tohle jde. Ale co myslíte? Mně se to jako hodně líbí, ale hlavně to sedí, nepálí se vám oči a jelikož já mám dioptrii, takže já jsem opravdu chtěla něco, které vypadá jako víc, jako aby to vypadalo, že prostě mám teď jinou barvu oči, ale zároveň, aby to prostě bylo jako sexy něco jiného. Takže jsem pro Solotica, Hydrocore, doporučuji ten styl, se jmenuje Hydrocore a tato barva se jmenuje Quartz. Takže